Zdravím, tady váš profesor Ankary z cechu Fairy Tail, největší aliance na celém světě. Z tohoto vlastně prkenýho turnaje, kde vám ukážu nějaký ty taktiky, jak vlastně v předchozích turnajích, jaký jsou tady vlastně hlavní suroviny a hlavní vlastně vojáci, kteří se tady vlastně objevují furt dokola v těch třech vlastně druzích, jak vždycky. Tady, když byste klikli tady na ten otazníček, tak tady se můžete dozvědět, pokud jste začátečníci, jak hrát a jak vlastně ten turnaj dělat, abyste ho vlastně cílili co nejvíc k tým truhlám pro vaše společenství, když jste třeba i velitel vlastně vašeho klanu, vašeho společenství. Samozřejmě jsou tu nějaké ty žebříčky odměn a tak. Já jsem teďka i trošku na turnaji, protože bylo hodně práce a takových jiných věcí. Teďka ji nestíhal, takže mám jenom 624 bodů, jinak bývám vždycky taky tady na první straně u mých kamošů z klanu, ale musím to trošku zlepšit. Zrovna jsem vyskočil z vody, tak hned jdu natáčet tohle videjko, protože vidíte, že turnaj končí za 4 hodiny 24 minut, to je dobrý si taky hlídat, vždycky po 16 hodinách, když dokončíte jednu z těch provincií, taky můžete dělat znovu, takže teďka i vlastně všechny provincie, co mám, myslím, tady otevřený. Když teď dodělám, tak už pak další nestihnu, tak ty nějaký body prostě nahraju. Ale teď k tomu vlastně hlavnímu. Vlastně v prkeným turnaji, jak už sami slyšíte, jsou hlavníma surovinama vlastně prkna. Ale dále je tady ještě hlavní surovina hedvábí a ještě samozřejmě drahokamy. Platí to jako vždycky, jak jsem vám říkal v předchozích videích, že když je to vlastně to prkno, který vidíte, že je na třetím místě v těch základních surovinách, tak to chce samozřejmě i pak to hedvábí, který je zas na trojce a drahokamy, který je na trojce. Kdyby to byl třeba elixírový turnaj, tak by to chtělo mramol, křišťál, elixíry, ale tohle je prkenej turnaj, tak vidíte, že to chce prkna, hedvábí a drahokamy. Mě to tam svítí ještě zlatě, to není kvůli tomu, že je turnaj, ale protože to jsou mý vlastně speciální relikvie, které mám o 700% zesílený. Relikvie to, když najdete sem, tak tady to uvidíte, já mám všechny už na maximum, tak už si je můžu enchantovat jenom divama. Ale vlastně, vy když tam budete mít jiný, tak si z toho nic nedělejte, zkrátka prkenej turnaj chce po vás základní suroviny, které jsou prkno, hedvábí a drahokamy. Ukážu vám na dalším, vidíte, že tady to chce taky, dřevo, hedvábí, drahokamy. Tady to chce taky, dřevo hedvábí drahokamy, vidíte, že to je vlastně ve víc místech. Schválně kliknu třeba tady z šestky na pětku, abyste viděli, že se tam objevují i jiné suroviny, abyste si nemysleli, že tam budou jenom ty jedny, které jsou tam ale prostě z naprosté většiny. Tady vidíte, že je dřevo, ale zase hedvábí drahokamy. Tady jsou všechny tři základní, jak jsem říkal. Tady máte zas železo a základní. A tady jsou jenom dřevo a hedvábí. Kliknu třeba pro začátečníky na jedničku. Ať se můžou mrknout, vidíte, zas základní, takže dřevěný turnaj chce vždycky hlavně ty základní surky. Tady se objevily třeba teďka i svitky. Tady je třeba teďka i kouzelný prach. Zas železo, ale vidíte, že to hedvábí a drahokamy jsou tam prostě všude skoro. A dřevo samozřejmě taky. Zároveň jsou tady i vlastně furt stejné jednotky, které se opakují v rozmezí 3. A to jsou střelci, červení těžkooděnci a modří lehkooděnci. Vidíte, že tady má jinačí skin, tahle driáda a jinačí jméno, ale je to taky střelec vlastně. Taky střelec. Kliknu jinam, tady vidíte střelci a lehkooděnci. Tady vidíte střelci, těžkooděnci, střelci, lehkooděnci. Takže vojáci se tady objevují vlastně jenom tři typů, přestože třeba jinak vypadají, jinak se jmenují, mají jinačí vlastnosti, ale jsou tu vlastně jenom tři typů. A je vlastně proti ním skvělý. Tady třeba můžu zaplatit. Udělám tady jeden dílek turnaje tady k zásobováním, ať vidíte klasiku, jak se to dá vlastně řešit ve zboju. Tak. Ale teď vlastně to hlavní, ať víte, který vlastně vojáky k těm dřevěným, hedvábným a drahokamovým surkám stavět. Protože jsou tu tři typy jednotek,
tak bych vám doporučil tuhletu vlastně strategii. Nejvíc účinní jsou žuloví golemové, vlastně obrnění střelci, tady ti to, ty jsou nejvíc účinní. Vidíte, že jsou účinní čtyřma mečama, jak na střelce, tak na lehkooděnce. A tam dole, jak vidíte, to modrý, to jsou ty lehkooděnci a ty šípy vlastně, to jsou ty střelci. Takže prakticky tenhle platí na všecky. Když bych chtěl lehce vyhrát, tak bych sem dal jednoho lučišníka, naklikal bych tady sami tyhle a lehce bych vyhrál. Takže vidíte, že když se budete předem ty vojáky vlastně stavět, tak je dobrý stavět si vlastně v kasárnách hlavně ty těžký obrněný střelce. Ale nebudete stavět vlastně v turnaji jenom dva druhy vojáků, protože ty počty těch nepřátel proti vám se lišijou, takže doporučil bych vám, abyste tam měli aspoň jednou tanka s troma, který vidíte, že platí na obrněný střelce a na lehkooděnce a je stejně dobrý jak těžkooděnci. Takže tenhle platí na všechny tady tyhle ty zelený orky, což je moc dobrý a je stejně dobrý jak tenhle ten velký červený ork. Pak bych tam doporučil hodit jednou lučišníka, protože se může stát, že tady těch červených orků tam bude tolik, jak tady těch zelených, těch těžkooděnců tam může být víc, tak zas na ně platí opak dobře střelci a samozřejmě jsou stejně dobří, jak jejich střelci. A pak bych tam hodil jednou i vlastně lehkooděnce, protože ten zas platí strašně moc dobře vlastně na jejich střelce, který tam se v tom turnaji taky můžou objevit ve větším počtu. Pak jak to proklikám, nebo sami když si to proklikáte, tak to uvidíte vlastně sami na vlastní oči. Navíc jsou stejně dobří, jak tady ti jejich zelení orkové, jak ti lehkooděnci, takže tyhle tři jednotky nejsou vůbec k minusu si postavit. A samozřejmě hlavní králové tohoto turnaje jsou pochopitelně tady obrněnci, že jo, ty jsou vlastně nejsilnější ze všech. Ukážu vám teďka i vlastně ty automatický boje. Teď jsem to tam hodil jenom tak namátkově, ale třeba tenhle ten další, tady vidíte, je víc. Víc střelců, víc lehkooděnců a když na ně najedu na ty golemy, tak vidíte, že tady platí úplně na všecky. Takže v kasárnách hlavně dělejte tady tyto, ale nezapomeňte si tam šupnout sem tam i jiný. Když dám automatický boj, tak to bude naprostý vítězství. Vidíte, žádnýho mě vlastně nezničili celýho. Tarik vlastně, to je úplně to stejný, za Tarik není žádný voják, na kterýho by on neplatil, takže vidíte, že ty žulový golemové jsou prostě top v tímhletým mramorovým dřevěným prkeným turnaji. Tarik už máme jednou toho těžkooděnce, na kterého jsou strašně dobří ty střelci. Vidíte, na červený platí čtyřikrát, takže ho tam dám jednou a tady vidíte, že ten platí zas na zbytek, dám automatický boj. Měli celkem velkou převahu, ale vidíte, že jsme vyhráli prakticky bez problému. Dvě jednotky zůstaly skoro celý. Teďka je vlastně skočím do města, ať vám můžu ukázat, který vlastně ty vojáky budete stavět na tenhle dřevěný turnaj, když se chcete připravit. Jo, vidíte, že mám tady k nově VIP budovy, diamantový, vlastně přešel jsem na diamantový účet, jak jsem vám sliboval v těch některých videích, že natočím i video o diamantech, tak jsem si koupil vánoční dárek, je tady všude i sníh, takže to krásně vlastně ladí. Ale zpátky jsem na kasárny. Takže když budete stavět tady v kasárnách, kde budete mít už otevřených těch pět čtverečků, což je základ, tak si tady budete hlavně stavět, jak jsem říkal, dvakrát tady ty žulový golemy, je to nějak nejlepší taktika, pak jednou tanka, protože má fakt skvělou výdrž a je dobrý proti tím třeba zeleným orkům, jakých tam bylo hodně, jak jste viděli. Pak samozřejmě jednou lučišníka, když by tam měli ty červený orky, které jsou taky celkem ďáblové a jednou ty šermířky, jednou ty vlastně modrý lehkooděnce, který se vždycky hodí. Ukážu vám to takhle, ať to jde hezky vidět. Takže budete stavět dvakrát žlutý, jak vlastně u lidí, tak vlastně u nás elfů. Pak jednou červený, u vás u lidí to budou paladinové vlastně, tady jsou to stromy. Pak jednou zelený, tady máme lučišníky, vy lidi tam máte kušníky a pak vlastně jednou modrý, u vás lidí samozřejmě sekerníci, tady vlastně šermířky. Když byste byl někdo ale v pokročilejší době, tak můžete mít tady ještě cvičiště, pak je tady ještě tábor žolnéřů a ve cvičišti by to byly
znovu stejný vlastně druhý jednotek. Byly by to dvakrát žlutí, orkové strategové, takže ty těžkooděnci, oni jsou vlastně stejně dobří, jak ti žuloví golemové, ale mají jinačí bonusy a mají prostě trošku jinačí rozdíl v detailech. Když bojujete s 10 000 jednotkama, tak to tam jde hodně poznat, ale do těch dob, než se dostanete, tak je vlastně čas a všechno se to během doby naučíte. Než se dostanete do těch dob za nějakou tu vlastně dobu, tak už to dávno budete umět. Jo, takže dvakrát stavět, a i klidně třikrát ty žlutý, ale protože tady je jenom 5 čtverečků, tak pochopitelně si tam hodíte jednoho toho tanka, ten se vždycky hodí, a jednou vlastně lučišnice a jednou vlastně lehký vlastně bojovníky na blízku. Tady se jmenují zlověsný Kerberus. Takže tady, když byste chtěli stavět vojáky ze cvičiště, tak byste jak u lidí, tak u nás elfů stavěli tenhle ten druh. Ale já, protože nejsou ještě v těch dobách až tak moc daleko, abych měl tady vlastně 3 hvězdy na všech vojácích, mám tady jenom jednu, tak stavím vlastně tyhle svý základní vojáky, kde už mám vlastně ty 3 hvězdy úplně na všech vojácích. Takže je dobrý mrknout a i na vaše vojáky a zjistit, který mají vlastně nejvíc hvězd, anebo největší ten damage a HPček. Můžete si hlídat tady i na iniciativu a podle toho se vlastně přizpůsobí. Pochopitelně si nebudete stavit vojáky s jednou hvězdou, když ještě nemáte vylepšený. Takže ještě na konci tohoto turnaje připomínám, nejdůležitější suroviny prkenýho dřevěného turnaje jsou prkna, čili dřeva, hedvábí a drahokamy. Prkna, hedvábí, drahokamy. 3 základní suroviny turnaje. A základní vojáci jsou dvakrát žlutí, jednou červení, jednou zelení a jednou modří. Tady máte základní sestavu vojáků a teď jako v každých videích samozřejmě do nějakého souboje, ať vidíme ty vojáky přímo v akci. Tak, vyberu třeba tady k 8. turnaj, to je takový zlatý střed pro začátečníky i pokročilí a samozřejmě se tím prochází, protože musí i ti další hráči, takže tady ty čísla nebudou nijak maličký. A vyberu schválně nějaký z bojů, ať tam je těch vojáků co nejvíc proti nám. Zkusím vybrat ještě teda nějaký těžší, aby těch vojáků vlastně proti nám bylo fakt, aby to nebylo vůbec fair play vůči nám. Tady jich je třeba hodně. A jsou tady střelci vlastně a jsou tady těžkouděnci. Ukážu vám teďka i teda jeden fight, jak by vypadal, když byste jeli vlastně naplno. A pak vám ukážu ještě druhý fight, jak fungují ti základní vojáci, ať vám můžu ukázat ty žlutý, červený, zelený a modrý. Tady ale je to těžký souboj, tak tady nebudu moc riskovat, abych neprohrál. Viděli jste v některých videích, že jsem fakt prohrál, když jsem vám chtěl ukázat, jak machr nějaký fight a dal jsem si vojáky nevyrovnaně. Takže nechci znovu, aby to tak dopadlo. Takže tohle je fakt těžký turnaj, kde mám proti sobě snad nejvíc možných jednotek, jaký tam můžou být, a jde se do boje. Dal jsem si tam schválně hodně žulových golemů, takže vidíte, že v těch vašich kasárnách si ty žulový golemy můžete klidně stavět ne po dvou, ale klidně i po třech, nebo si tam postavit jich pět, vlastně 5 oddílů a pak si tam dávat další vojáky, abyste tam měli i další, abyste neměli jenom vlastně žulový golemové, protože když by se tam proti vám objevil třeba jeden tenhle ten, tak ten je schopný ty žulový golemy všechny rozmlátit, protože na ně strašně moc dobře platí. Následně, když takhle najedu na toho lučišníka, tak vidíte, že na těch jednotkách, které tam mají jenom teďka i červený čísla, se teď objevují tady takové věci. Je tam napsaný rovnocení, takže ten lučišník je stejně silný jak oni, jak ty ostatní rovnocení, a platí 4 mečama tam na vrchu na ty ďábelské orky. Když najedu na ty žulový golemy, tak vidíte, ten má tady 4 meče na všechny vlastně kušníky, což je skvělý, a i tam na tu driádu vzadu, čili vlastně na všechny lučišníky, ale nemá nic ukázaného na toho jejich orka, protože ten vlastně platí na nás. Když na ně takhle najedu, jo, tak hraju vlastně za lučišníka, tak ten zas platí na ně. Takže zkusím si toho lučišníka šetřit, zkusím ho mít vzadu,
aby vydržel co nejvíc, aby se mohl postarat o Tito, protože on je fakt nepříjemný, ale když se ho nezbavím, tak to tam bude dělat trošku problémy a jdu se co nejrychleji zbavit těch kušníků, aby mě zbytečně neubírali lučišníků. Vidíte, že žulovi golemové ještě jim dekreslili armor a platí jim na ně úplně vražedně prostě. Sami jste viděli, že je skoro zrušili, jo. 82 jich je, 271 dolů. Ten musel dát asi critical tam ten, protože to byl fakt nádherný damage. Tak, ten už je vlastně mrtvej skoro, driádu, tu bych měl zrušit, skoro taky. 57, takže ta už tam nic moc nedělá. Tady tohoto si šachovnicově zablokovali, takže vidíte, že ten přes ty vojáky prostě neprojde, takže ten, kdo umí vlastně šachy, tak si to může pohlídat jak figurky na šachovnici. A ten, kdo umí pochopitelně heroesy vlastně, tak ten si to pohlídá ještě líp, protože si tam bude hlídat ty staky, armory, dekresy, kritikaly a takové věci. Ale znalost šachu je tady celkem taky dobrý, protože když víte, že si vojáky budete třeba soustředit takhle dolů na místo a oni do vás takhle zdou, tak mu budou dělat strašně moc nepříjemný pohyb. Pak je můžete přesunout zas navrh a zas to vlastně bude podobný. Jenom tady nechci, aby mě do něj takhle otevřeně pálili, tak se budu muset asi stáhnout dolů. Aspoň takhle, aby mě tady tihle nemohli rozstřílávat a dávat ty vlastně dopředu taky ty vojáky. Víte, že jich tam mají furt hodně, furt se mě snaží u toho lučišníka rozbit. Tady si to zase zablokovali krásně, tak já udělám ještě další kroky pro blokaci, kde se jim snažím vyřadit ty velké čísla, aby mě ubírali co nejméně. Tenhle ten půjde na blízko do tohoto, takže by mu mohl ubrat krásně. Ty jo, 358, to byl nádherný damage. A teď jsou tady ještě jedni mocní lučišníci. Vidíte, že to mám tady krásně zaterasený. A uberu jim tady na těch pálkách 450. Dostali pěknou pecku, tady dostanou ještě další. Tak a už to nejsou tak hrozný čísla. Je hlavní vlastně v tom turnaji, když je fakt těžký a vlastně jako kdyby nevýhodný pro vás, tak je strašně hlavní jim ty velký čísla stáhnout. Ještě je tady tenhle ten obr. Ten bude dost silný, takže na to si musím dát pozor taky. Já se s těma lučišníkama ani nedostanu, to jsou vlastně jako kdyby tady k nástraha, taková myška, do které prostě jde úplně všecko, co může. Jsou to pěkný svině, pardon za to sprostý slovo, ale vidíte, že všichni jdou prostě do jednoho nádherného lučišníka, který je míru milovný a nic jim ani nechce dělat. Vidíte, si vůbec ničeho nevšímají, takže je budu muset ale asi rozkropit s golemama, tak si budu trošku hlídat, jak on chodí, aby vlastně mě on nemohl jen tak zrušit na jednu ranu. Jak jsem zrušil já teďka i toho jejich zlýho kušníka, nepříjemného škaredýho. Sestřelím jim ještě tady tohoto. Tak, už to začnu trošku protřídávat. Sestřelím jim ty driády, které tam dělají nějak moc velký machry a ještě bych jim mohl sundat tady tyto, protože jsou nějak moc nebezpečně blízko a to se mi moc nelíbí. Kušníci ty už skoro nic nedělají, jenom ubírají tady těmhle. No, lučišník může táhnout, kolik ubere schválně. Čtyři, tak si ho budu radši šetřit, protože on chodí víc, takže ta velká jednotka se dá uběhat vlastně. Jo, ale nesmí mě ho zabít. Fakt se s tou jednotkou dá uběhat i tisíc takových velkých, ale trvá to třeba 20 minut aj, jo. Tak, na toho, když budu chtít zaútočit, ještě nebudu chtít, takže půjdu ještě dozadu. Zbavím se poslední nepřátelské jednotky a teď už to je vlastně jenom všecko o tady tímto velkým. Jsou tady kameny, které mu vadí, jak vidíte, takže bojovat s ním na otevřené ploše bych moc nedoporučoval. Jak třeba, když budu chtít hrát s tímto, tak on hned do mě půjde, ale dám mu tam jednoho, aby nešel do ostatních. Ale celkem mají dobrý damage, fakt jsou přebafovaní, ty tři hvězdy jdou poznat, takže žádný uběhávání na hodinu. Ale klasika fair play, všichni na jednoho. A poslední kritikál a je dole. Super, skvělý. Takže vidíte, že i tenhle ten těžký turnaj, když se na to podíváte, přežili mě všichni vojáci, sice jsou tam nějaký ztráty, ale přežili všichni a ty žulový golemové jsou fakt suproví. Takže když budete v kasárnách stavit a chcete dělat trošku lepší taktiku než 2, 1, 1, 1, tak udělejte taktiku 5, a pak 2, 1, 1, 1 a pak znovu 5 a pak zase 2, 1, 1. Čili 5 žulových golemů, nebo u vás vlastně lidi máte trošku jiný obrněný střelce, takže
pět žlutých obrněných střelců. A jak se vám dodělají a dojdete k tomu znovu, tak dva obrněný střelce, jednoho červeného, jednoho zeleného a jednoho vlastně modrého. Jeden meč, jeden šíp a jednu červenou pěst a dva žlutý kameny vlastně. A pak znovu pět žlutých kamenů a pak znovu ta taktika 2-1-1-1 a budete mít vlastně ten turnaj 100% pokrytej. Nemusíte se bát, že by vám chyběly třeba jednotky, nebo že by... Nebo prostě, že by vám prostě ty jednotky byly k ničemu, když byste stavěli třeba mágy a tak, tak ty by vám fakt rozmlátili jak nic, protože ty lučišníci jsou antijednotka vlastně na mágy, takže by vám dali fakt to dost zabrat. Asi by vás zničili. Když ukážu mágy, tak vidíte, že tady vidíte, na mága platijou tihleti a tyhleti platijou na mága ještě třikrát. Takže kdybych tam dal takhle s mági, tak je všechny zlikvidujou a zbytečně přijdete o jednotky. Ale teďka je ten druhý slíbený souboj, kde vám ukážu vlastně tu klasickou taktiku nastavení vlastně těch jednotek, jak jsem říkal, jednou modrý, který jsou dobrý na zelený a stejně dobrý jak modrý, jednou zelení, který jsou strašně moc dobrý na červený a stejně dobrý jak zelení, a jednou červený, který jsou strašně moc dobrý na modrý a stejně dobrý jak červený, a samozřejmě dvakrát žlutý, který tady platí skoro vlastně na všechno. Jsou tady jenom tři typy jednotek proti vám. Jak vidíte tady, jsou to lehkooděnci, střelci a těžkooděnci, takže nemusíte se bát, že by se tam objevily vlastně jináčí jednotky. A jde se do boje, ať vidíte vlastně, jak ty jednotky, které vlastně budete klasicky stavět v těch kasárnách, jak vlastně platí. Tak, lučišník nedošáhne, což je škoda, ale já když s ním vyjedu dopředu, oni nemají moc lučišníků, ale je dobrý si pohlídat ty orky, protože oni by ho sundali na jednu ranu, tak pojedu tady do tohoto lučišníka. Sice mě asi trefí tenhle, ale lepší něco s ním udělat, než úplně o ně přijít. Navíc mám celkem dobrý na ně armor, protože už jsou elitní, takže nejsou nějak úplně slabonci. Teď tady hrajou šermířky, ty si hodím takhle s bokem, protože ty jsou dobrý na jejich lučišníky, tak aby jsem je zbytečně nestrácel, ale teď to hlavní zrušit jim s těmahle vlastně žulovýma golemama ty jejich pozemní jednotky, protože hodně chodí a mají na blízku velký damage a navíc ty žulový golemové, když vidíte, najedu na ně, tak platí skoro na všecko, až tam na to vzadu. Když najedu na ten strom, ten platí na ty na blízku jenom a je rovnocený jak ten vzadu, vidíte, rovnocený. Když najedu na ty šermířky, tak mají rovnocený zase ty modrý meče a platí na ty zelený vlastně. Ze stromem pojedu dopředu, protože i když jich mám 74 a mají snížený armor, tak na ty červený ďáble orcky jejich platí fakt mimořádně, když to tak řeknu. Ale teď může střílet lučišní, tak uvidíte, jak jim hezky ubere. Je to vlastně, mají obrovské číslo, takže to dělá svý s HPčkama a i s armorem taky. Když bych bylo 100, tak je třeba sundám na jednu ranu, ale přesto, že jich tam bylo tak hodně, tak jsem jich těch 50 ubral. Je to vlastně něco jak strategie vlastně v Heroesi, když jdete do vojáků, kterých je 1000 a máte svých vojáků třeba 200 a jsou to ještě vojáci o 3 řády dál, tak jim uberete třeba 1 až 2, že jo, ale když už jsou rovnocení, tak jim třeba ubíráte po 200, anebo když jsou ze stejného řádu, tak už si ubírají, jak se říká, klasicky férově. Šermířka ta chodí hodně, takže s ním se nemusím bát tam lítat, protože tady si pohlídám, abych měl, vidíte, to červeno-žlutý kolečko, kam může jít, a to žlutý, kam si nemůže stoupnout, takže to je skvěle pohlídaný. A tady se zbavím teda lučišníků, ať tam nedělají bordel. Super, ten tam dojde k ním taky, tak by je mohl sundat na jednu ranu, skoro. A strom, tak nechci, aby on zaútočil první, tak zruším tady tyto na jednu ranu, to je jasný, protože on má největší damage ze hry, největší armor ze hry a nejvíc HPček ze hry, takže je to nejlepší jednotka ve hře, co tady může být, vidíte, ubrali jim 11 a to jich tam zaútočilo přes 2 kila do nich. Šermířka, kam si může dovolit vlastně jít? Vlastně skoro nikam. Ta ho tady může nahánět, tak
se s ní vrátím dozadu, zbavil jsem se téhle jednotky, protože ho tady vlastně jako kdyby naháním. Což je skvělý, protože aspoň se nezajímá o ty ostatní, kterým by mohl ubrat, protože on platí tady na ty žlutý, což by bylo na prd, když by mě tam rozsekali je, hned ze začátku, protože vidíte, že ty žlutí zase platí tady na tyto. 47, viděli jste ten damage. Ale teď uvidíte stroma v akci. 53 stromů se sníženým armorem versus 224 orků taky se sníženým armorem, prosím. 79 a oni mě 4, takže vidíte, přestože jejich jednotka je ďábelská, tak hlavní černý ďábel stojí před ním, jo, takže přes peklo asi už neprojde. Tady jsou rovnocenný souboje zase, takže krásně se to tady takhle nachoumejtlo, že vlastně tady jsou rovnocenní a tady jsou rovnocenní, tak abych se jim moc do toho nepletl, tak je nesundám, škoda. Ale tyhle bych mohl sundat ze zadu, ať se jim do toho nepletu tím šermířkám a můžu si tam dál stát samozřejmě, že jo, nechci mít moc velký ztráty. Tak 12, 16, teď bude strom na řadě. Vidíte, furt mám jich o dost míň a furt dává takovej damage, že se mi tomu ani nechce normálně furt věřit. Vždycky, když ho používám, toho stroma, vždycky mě překvapí. Proto, jak jsem vám říkal, to stavění jednotek, nestavějte tam jenom ty žulový golemy, ale vždycky si tam hoďte aspoň aj jednou toho stroma, protože ten fakt vydrží. Vidíte, že vydrží prostě všecko. A pochopitelně je dobrý tam mít i ty lučišníky, který hodně běhají, jsou dobrá jako návnada, anebo na nějaké jednotky, kterých se chcete zbavit. A samozřejmě ty šermířky, které nejsou vůbec taky slabý a hlavně po té mapě lítají taky celkem dobře. Je tam dobrý mít jednotka, aj která se umí pohybovat dobře. Protože když byste tam měli třeba toho lučišníka, který je na dálku a zůstal by vám tam ten těžký ten jejich ork nakonec, který chodí málo, tak byste ho ustříleli, i kdyby ten lučišník byl jeden a jich bylo fakt tisíc, ale museli byste to vydržet prostě. Ale zkoušel jsem to takhle a fakt to takhle funguje. Dá se ta jednotka uběhat, když máte střelce, který běhá hodně, to je jasný. Má lepší iniciativu, víc kroku a je to vlastně pro vás jenom výhodou. Mít ho tam aspoň jednou taky. Takže toť vše z tohoto prkenýho turnaje, které já většinou, protože jsou diplomat, tak se to snažím řešit diplomaticky. Navíc jsou obchodník, který má strašně silný doly, takže nechci ztrácet moc vojáky, šetřívám si je tak, abych si našetřil enchanty, pak si je naenchantuju o 250% nebo o 500% klidně ty vojáky a pak s nimi jdu do boje a mám to vlastně beze ztrát, takže to řeším jako diplomat, který by vlastně útočil nebo bránil se a musel používat ty jednotky, že jo? Jinak vlastně vykupuju. Prkenej turnaj je pro mě nejlepší, chce to pochopitelně hlavně ty prkna, hedvábí a drahokamy a mý hlavní suroviny jsou prkna, hedvábí, drahokamy. Sice jich tady nemám úplně nejvíc, protože je utrácím za všechno ostatní. Vidíte, že ostatních surech tady mám 200 tisíc, 400 tisíc, takže to jsou surky, které si vlastně získám hned. Tak jo, skočím ještě jednou do města, ať vidíte to rozmezí těch jednotek. Jo, tady vidíte, že vyrábím ty drahokamy, takže pro mě, když by byl drahokamový turnaj, nebo teď, jak je ten dřevěný turnaj, tak je to pro mě hračka. Tady se mě vylepšují manufaktura na hedvábí. A tady mám dřeva, takže vidíte, že tenhle ten turnaj je pro mě prakticky nejlehčím. Tak a nakonec tohoto videa. Tady máte ukázaný vojáky, který se na tenhle ten turnaj hodí, protože proti vám budou jenom střelci, pak proti vám budou jenom lehkooděnci, ty modří, a pak proti vám budou ještě těžkooděnci, ty červení. Jenom tyhle tři typy jednotek se proti vám tam naskytnou, proto doporučuju za lidi i za elfy tuhletu taktiku vojáků, kde vy za lidi vlastně ty vojáky budete mít jenom trošku jiný vzhledově vlastně a na nějaký ty buffy a na nějaký ty bonusy, ale vlastně to, kdo na koho platí, vlastně to je furt stejný. Takže ještě jednou nakonec připomínám, stavějte tam nejlíp dvakrát ty žlutý, pak jednou tanky červený, který mega vydržijou, u vás u paladinů to bude podobný, jednou lučišníky, co hodně běhají a jsou taky skvělí, a jednou vlastně obrněný střelce.
toť vše od vašeho profesora Ankáry, vlastně z Československé centrály Elvenaru. A prosím, klidně sdílejte, klidně tam hoďte nějaký like nebo i komentář taky, protože jsou vlastně tady jediný youtuber Elvenaru v Česku a na Slovensku, který vlastně tady takovýhle videa pro nás dělá, pro nás Čechy a Slováky, tak prosím, nebuďte na mě moc drsní a je to vlastně takhle pro vás a hlavně pro začátek. Což může pomoct i vám profíkům, co máte velký klany, aby jsme tady vlastně měli zkušený hráče, když to takhle řeknu, protože v cizích státech mají vlastně Elvenar na YouTube, ale každý neumí anglicky tak dobře, aby všechny slova hned pochopil a navíc asi mít to tady přímo od profesora Ankáry z České republiky, který mu rozumí i Slováci, tak to je možná i lepší, než poslouchat jenom v angličtině, že ano. Takže mějte se hezky, přeju vám krásný vánoční svátky, klidně i další vánoční svátky, pokud se na tenhle ten tutoriál budete dívat v létě, protože to je vlastně tutoriál o turnajích a mějte se hezky, zdarec a klidně napište nějaký komentář. Čau čau, Cech Fairy Tail, Arendil CZ1, CZ SK. Čaute.